Trojku, tam ty různé linie, to vrání a tak dále, to svědčí o tom, že ty latě trošku ještě neumíš používat na to srovnání toho koně, což se odvíjí potom ve vykreslování kruhu, protože neumíš ty, trošku je potřeba zapracovat na holení. Malinko si jenom vezla zadeček, jo? Ale máš tady poznámečku, že ten kůň vlastně nebyl pod kontrolou, ty pomůcky nebyly úplně tak, jako aby jsme mohli říct, jo, ví o co jdou. A na tom skákání, tady dostal od pana komisaře 3 až spíše ke 4, byla tam velice tvrdá ruka, nepovolování nad skoku, neklidná ruka, přisěla ke mně. Zase na druhé straně máš zase květinku za odvahu, protože ten kůň vůbec nebyl jednoduchý na tom parkouru, ale pozor, nenauč se mi tu kovářskou ruku na dalších koních. Nicméně ono stejně, jestli si všimla, čím byla sprostější ruka, tím víc proti ní on šel, proti té bolesti, jo? Ale v každém případě bojovala. Prosím vás, neberte toto jako nějaké pranýřování.